Milí Bíliňáci, vážení přátelé města Bílina. Pro letošní rok jsme si připravili na adventní období tři nové dřevěné stánky na mírovém náměstí, kde můžete nalézt po celý advent prodej melí a vánoční dekorací a v jiných dnech například prodej moravských vín, vín z modrého vinařství anebo domácí výrobky od regionálních a lokálních výrobců. Věřím, že stánky během adventního období navštívíte, že se dáte svařák v naší kavárně na kolech a že i to vám zpříjemní období adventního času. Přeji vám krásné prožití adventu, pohodové prožití vánočních svátků a vše nejlepší do nového roku.